Tohle je rána, s kterou si Krošel poradil. Suchý, který vypálil. A znovu Gašper Krošel a dokázal pokrýt i tu dorážku Gustava Torella. Výborně teď reagoval brankář Mladé Boleslavy. Ale plzeňští teď nebyli daleko od vstřeleného gólu. Oslabení přesně, teď ale Boženílek málem překvapil obranu hostů a obrovská šance pro Valského. Pavlát jenom reflexivně, ale důležitým zákrokem teď podržel svůj tým. Jakuba Valského, já si myslím, že on do posledních chvíli ten kotouč neviděl, že mu přistane na holi. Tady ještě jedna kombinace, on si najíždí do té nahrávky a tady byla šla, že ho nezakončil. On se celou dobu díval po nahrávce a čekal, jestli mu lépe přistane na holi. Pokud by měl jenom chvilinku, možná lepší předet, tak to zpracoval a přijel pod horní tyčku, protože Pavlát byl proti pohybu. Takže už se hosté pomalu řítili do brejku. Růžička teď se prokličkoval, vrána v obrovské šanci, Svoboda si připisuje vynikající zákrok a bude tady dvouminutový trest a Třinec si zahraje přesilovou hru. Poslal tady ještě jednou. Ano. Bulíř odpálil. Řada Třinci od začátku play-off. Moravčík. Moravčíková ráda, dorážka. Fantastický kacetl proti dorážce Miroslava Formana. Už to vypadalo jako naprosto jasná záležitost pro Miroslava Formana, aby vstřelil první gól téhle finálové série. Od něj Kovařčík, Michal Kovařčík. Rychlost v oblouku, David Němeček, Kváča, neúplně jistý zákrok, ještě jeden, gól, Petr Kváča. Dobrý. Petr Kváča vytáhl excelentní zákrok a ještě poté musel být roztažen na své brankové čáře. Pak tedy velká nepříjemnost v tom, která k Filip Chlapík sekal směrem ke Kváčovi, Ladislav Šmíd pro změnu kopl bruslí svého soupeře. Tady ale se soustředíme na fakta, která se dělá. Petr Kváča nemá stále puk pod svou patronací až tuhle chvíli. Kariéře úspěšnost 16%. A Jirko netrefil už odkrytý kol Krošelovy branky. 1-1 i po pěti sériích. Rozhodnuto není. Jirka to udělal výborně, otevřel si bránu. Tady už šlo jenom o to, já myslím, že je to zákrok, že? Ano, to je zákrok betonem. Famózně. Byť už instinktivně, podívejte se, jak vystřelil. Z Reálu jsem si myslel, že to byla boční síčka, ale Krošel skvěle. Oksanen, jediný úspěšný. Švih má to tamhle volný kotouč, stará se o něj Mertl, tedy jeho nejdřívější spoluhráč jednoho útoku právě v Plzni, Pech, připravený volný na tomhle místě a dobře taky Milan Gulaš, který následně spadl, jedna střela, dorážka, Vondrka před brankou. Předtím jsme tam ještě viděli Jana Štencla, oba dva pálili a kotouč po střeli, kterou naznačoval, poslal ten puk na druhou stranu, tady to přijde teď, šup. Jenom, že to pomalé zpracování zvládl Pavlát skvěle a dokázal se přesunout. Stejně tak po tom, co tam Gulaš posunoval ten puk na Pecha. Je otázka, jestli ten... Cerka zasáhl Pecha. Tady je na vysoká hůl. Ale to není na Lukáše Pecha, to je Vondrka, který dostal. Musíme ještě více rozklíčovat předchozí situaci. No tady skvěle Pavlát proti Štenclovi. Trká, doklepával,
Tohle je při odhrávání kotouče. Tohle je v pořádku. Tohle je nového výkladu pravidel. Budou přibývat. Golové příležitosti jako teď Sobotka. Sobotka tam má Řepíka, nedal Kováča. Senzační zákrok proti Řepíkovi. Neuvěřitelný počin Petra Kováči proti Michalu Řepíkovi, který dál čeká na první bod v této sérii. Sobotka to udělal perfektně. Wow. Wow. Tak jednu celou reprezentační dvojici si teď Petr Kváča zmuchlal a zahodil. Divec se Boleslav 0-1, Litvinov Plzeň 2-3, Kladno Zlín 1-1, Liberec Olomouc 1-2 a Sparta Brno 0-2. Šance Vítkovec! Skvělý dareček, ale ještě trvá nebezpečí pro hostující barvy. Kdo pak to byl? Lakatoš, ano? Dominik Lakatoš teď mohl zvýraznit vítkovický náskok, ale Lukáš Dareček ho vychytal, nicméně bylo to s faulem. Vteřiny, Sparta povede 2-0, pojďme na opakovaný záběr. Já rozhodně tak, jaká se tu předvedl, brilantní zákrok, rychlost, pohotovost. Ono se to zdá, máte prázdnou bránu, musíte nahoru, ale Horák střílel prudce, aby ten puk uklidil do pro něho naprosto odkryté brány v tu dobu a Kacetu to předvedl, naprosto fenomenální zákrok a udržel stav 0-1 z pohledu Třince. Kuli po pravé ruce Gašpera Krošelje. Bičevský svítězný proti Petru Vránovi. Kotala. Znovu Bičevský, ale předtím Marko Daňo. Chytrý zásah a Chmělevského střela. A teď famózně Krošel proti Markovi Daňovi. Neskutečný zákrok domácího brankáře. A nádherná hokejová akce. Marko Daňo to skvěle udělal na modré čáře. Takovou obrácenou holí si jenom tak lehce stáhl kotouč. A bylo z toho tohle nepříjemnost. Gašper Krošel ten puk musel vyrazit jenom před sebe, to byla nepříjemná rána. A Daňo měl před sebou, asi si myslel, že má před sebou prázdnou bránu, ale Krošel tam dokázal udělat zákrok, mít lapačku přesně na správném místě. Takové situace už... Vzhledem k tomu, že hráči mají obrovský čas a Frodl teď chytil Gulašovi v podstatě tutový gol. Desátá střela Milana Gulaše v této sérii, zatím se trefil pouze jednou v přesilovce úvodního zápasu. V minulém klání měl bilanci 0+0. Trocha nepřesností, nejprve Gulaš málem ztratil kotouč, pak Hanzel na brankovišti nepředal na Lukáše Pecha, když mu takhle utekl puk z čepele. Ale nakonec to byla obrovská příležitost pro Milana Gulaše, který uzavřel základní část dvěma nulovými zápasy. Proti Bartejsovi, Holland, Vincour, dobře na Krištofa, Krištof je v příležitosti, ještě jedna přihrávka, úžasný zákrok Pavláta! Luboš Horký asi zůstane v rohu útočného pásma až do zítra, snad jej nesrazí rolba. Takhle mimo musí být ze zákroku sezóny podání Dominika Pavláta. Větší počet diváků. Tím dnes neznáme přesné číslo, v neděli 3200, tedy necelý 3200. Tady šance, která nekončí gólem, tak hosté mají také velkou smůlu. Tohle byla šance z kategorie vyložených. Teď už byl Ondřej Kacetl prakticky překonán, ale Dlapa svůj úkol nesplnil. Ano, hustě po Marka Mazance. Ještě jednou Koblasa třeba z pravého kruhu. Ondřej Dlapa trestu hodně netrefil odkrytou branku. Tak samozřejmě Ondřej Dlapa není útočníkem, takže
má ofenzivní... Němeček. Před brankou je Forman, ještě zepí Kováča! Michal Řebík je prostě zakletý, on ten bod nezíská. On nebyl tentokrát v koncovce. Němeček dostal puk na branku, Forman bojoval. Ale proč si Michal Řebík špičkou hole stahuje puk na čepel a pak teprve zakončuje? Myslel si, že Petr Kláča se prostě nevrátí na tuhle stranu. Sledujte Michala Řebíka. Zpracování, potažení a pak až střela. Kdyby to šlo z první, Kláča prostě by to nedokázal. To...